Dny rodin v Moravskoslezském kraji v rámci kampaně Dejme dětem rodinu podporují pěstounství, a to především zábavným programem. Dny rodin se uskutečňují na atraktivních místech našeho kraje. Připravuje je Centrum psychologické pomoci a Moravskoslezský kraj pod záštitou Jiřího Navrátila, náměstka hejtmana pro sociální oblast. Jeden ze dnů rodin se uskutečnil 17. září u Muzea nákladních automobilů Tatra v Kopřivnici. Rodiny s dětmi i zájemci o adopci nebo pěstounskou péči si mohli prohlédnout muzeum zdarma. Součástí osvětového programu byl stánek se zaměřením na kampaň Dejme dětem rodinu, kde fundovaní pracovníci předávali informace k náhradní rodinné péči. Primárním cílem této akce je přiblížit široké veřejnosti problematiku různých forem péče o potřebné děti či blízké rodinné osoby. Od roku 2017 do roku 2022 se v Moravskoslezském kraji sešlo 870 žádostí o náhradní rodinnou péči, ať už o osvojení pěstounstvím nebo pěstounstvím na přechodnou dobu. Zároveň se podařilo dostat mezi pěstounské a náhradní rodiny 594 dětí, které by jinak vyrůstaly v dětských domovech. V sobotu 23. září uzavřelo Den rodin setkání Ruku v ruce v Trojhalí Karolina s Evou Farnou.